Mandalorian, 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 to je nový jazykolam. Takže páně, koukáme na Mandaloriana, první adventní neděle, svařák, kupovaný. Takový milouš a taková sbírka nepoužitelných her. Ne, to bude, to bude. Richard je moje oblíbená. Je tohle. No to je ten svět, kam stejně musíš, takže to je v pořádku naprosto. Co to je? Protože nevidím tu ruku, že ho nemůžu... Protože ta ruka není tvoje. Jo, máma, čau! Taky mu podnávám. Počkej, křížek dělá... Křížek skáčeš. Co? Husí! Počkej, tam to co? Vy mě vidíte třeba? Jo. Nehraju. Jo, špatně. No, a, no, podrž jak? To, to bylo, když to podržel. Já jsem to máš třikrát. Tak to jednou a podrž. Oh, do prdele. To tak mi běhá pod noha moje kočka. Sorry, prej blbě to hraje. Ah! Se hraje VR, televize je tady. Ne, ne, to nenechám oči otevřený. Já se je nemůžu zakrýt. Se Segrama jsme vrátili za babčou do Mariánek. Jsou to vánoční trhy. Ve straně zima, jak jsme očekávali. Není zima. Říkám vůbec, že není zima. Není zima. Není zima, není zima. Jsou to vánoční trhy. Já scháním svařáka, nikdo jiný to nepije. Nechápu. Já proč. Si dám medovinu. Medovinu bych se taky dala. Já jsi trdelník. Ano, tak. No tak, takový sprostý slovo. Co se to stalo? Fontána už nefontánuje. Jako je fakt, že jsme tady dlouho nebyli, ale... Ach ne, moje dětství. Co to z toho tady udělali, tyvo? Dubaj. Píchnout a vyndat tu kroketu? Můžeš do toho píchnout a vyndat tu kroketu. Udělej tomu pěknou reklamu. Langoš. To je a.k.a. langoš, a.k.a. kulička, a.k.a. česnek. Ham, papej. A je to horký, ne? Asi jo. Fakt, že tam nevrátíš. Ne! Počkej, já se ještě obalím takhle hezky. Je to dobré? Ale to není to horký. Já myslím, že to je vynikající nápad tohle. A ten měsíc. A jo. Ten měsíc je hustý vzadu. Tolik jo. To vypiješ jo. Takhle těm plasům. A počkejte, Karolina je dobrá. Karolina. Ok, já mám nějakýho, co mám já, Rudolfa? Ne, ty máš křížovej. Křížovej, ty máš nějakého pobožného. Jsem voliz... Piju křížovej a to je jak volizování rezavýho zábradlí. To je hodně, tady to je jemný, ochutnejte. Tady to je jemný, příjemný, tady ten plas nejlepší. Rudolfův je takový nic moc, tady ten se psát. Jo, to je fajn. Karolina. Ale tohle musím dopít. Takže když půjdete do Mariánek, tak Karolínin. Tohle se je ale sír. No to je podobný smrad, jako máš ty v kelímku, že jo? Takový klasický program o babičky. Co by to bylo za výlet do Mariánek, kdybychom nenavštívili Kladskou? Ale dneska teda počasí je takové vleslé, studené, holky jsou zabalený, fouká, je to docela i tma. A přitom je teprve asi 10:30. Bacha, spadla šiška. Bacha, šiška na stromy. Tak snad tady nejdou 3 zmrzlí turistky. To bylo smutný. Tyjo, to je zelená. Tady už je sníh. Je 8. prosince. Look at this. Zoučky. Trošku tu fouká, trošku víc. Vchází Vicky. Je mi jasný, že Kladskou už jsem několikrát do vlogu točila, ale tak... Nikdy není dost přírody ve vlozích. Thank you.
Vicky, to mám nějaký rozmazaný, musíš vidět. Vicky, drž. Jo, to si ještě. Byli jsme na nákupech vánočních. Propriet. Vychča táhne stromek. Ježíš, ty máš kvalitní chlamok. Já táhnu ozdoby. Saša má krásnou červenou kytku. Hvězdu. Vánoční hvězda. Já to mám nejtěžší samozřejmě. Mrtvola jde pryč. Tak. Tady to voním. Proč tady chodíš v botech? Bože můj, to je bordel. Každopádně stromek je nainstalovaný. Šikovní holky. Krásné je. Kde měl tu špinavou část? Není, je schovaná. Schovaná. A ten je krásný. Krásně očky je, no. Takhle vypadá krásně. Ještě musím dávat tamhle tu samolepku. Takže doporučujeme, budeme dělat reklamu, jo? Oby. Strom za 370 korun. Přesně tak. Nádherný. Krásný, tady máme ozdoby, světýlka a tak. Vasilna pro najmutí. Vasilna pro najmutí, kolik bereš na hodinu? Segedin. Jídlo. A dáme kočka. Co se stalo, Juki? Máš ten stromeček? No, s kým to takhle srazíme dolů, ano. No fešák. Fešák to je. Nebudu vám nic nalhávat, to adventní období pro mě není úplně jednoduchý. Já vím, že se to na sebe dělám sama, ale přátelé, začíná mi to trošku mrdat. Mám před sebou nejobtížnější týden, možná i 14 dní, protože teďka budu mít týden nočních, takže nemám úplně kdy extra točit, stříhat. Doufám, beru si prostě počítač do práce a budu doufat, že budou klidní noční a že budu mít čas si tam trošičku i třeba postřihat nějaký videa, pokud se mi nějaký podaří natočit v průběhu, ale prostě, když do toho započítám i všechny ty sociální věci, co člověk v tomhle s tom období musí dělat, a to nepočítám pečení cukroví, protože to letos prostě dělat nebudu. Nemám asi kdy, nemám šanci, nevím, jestli se mi to podaří. Prostě teďka jsou kritický dva týdny přede mnou. Ten první týden mám za sebou, teď jsem dotočila fanfanze desítku, i když to bylo fail, protože jsem, jsem točila něco zbytečně, ale to nevadí. A myslela jsem si původně, že když už jsem se to tady nastavila v obýváku na tom druhém PlayStationu, protože mám PlayStationy a na tady tom jsem točila předtím ty offline let's play, takže jsem si řekla, že přesunu si ten setup sem, abych to nemusela přetahovat ten celý PlayStation vedle a podobně. Já stejně ho používám tady, když hrajeme Just Dance, protože nevím, proč to teďka vysvětluju, každopádně. Myslela jsem si, že stihnu dva offline let's play, desítku a Kingdom Hearty. Podařilo se mi za 2 hodiny natočit jenom fanfanze desítku. Takže jsem ve strašném skluzu, doufám, že se mi to podaří dneska střihnout na zítřek. A absolutně teda potom netuším, jak budu dodělávat ty zbylý videa na následujících 14 dní, který opravdu, jestli tyhle si dám, tak vlastně už dotáhnu tu, ten adventní kalendář. Ale celkově zatím teda žádná pohoda, no. Žádná adventní pohoda se nekoná. Je to zápřah pořád. Ok, teď jsem se odpočinala u babičky, ale má to svoje nevýhody, má to svoje vyústění v tom, že o to víc toho teďka mám, mohla jsem další 2 dny třeba jako nějak točit do offlineu. A neměla jsem možnost. Musím jít do práce. Za 30 minut mi to jede. Čeká mi 12 noční. Hodně dlouho nebyl žádný recept, takže v dnešním vlogu si ukážeme jeden strašně jednoduchý recept na, řekněme, houbovou omáčku s ňokama, když to mám takhle pojmenovat. Je to strašně jednoduchý, objevila jsem to relativně nedávno a zjistila jsem, jak moc je to dobrý, jak moc mi to chutá. Přestože já se třeba tady té úpravě hub, té smažené úpravě hub poměrně vyhýbám, protože nemám ráda smaženici. Z dětství, kdy se mi z toho udělalo špatně, tak prostě mi to zůstalo, že to nemám ráda, ale tady ta smetanová houbová omáčka mi strašně chutnala, obzvlášť v kombinaci s těma ňokama, to bylo úplně geniální. Je to o pár ingrediencích a je to za chvilku hotový labužo. Tohle jsou houby, které sbírala ségra někdy v létě. Tenkrát jsem to jenom zpracovala tím, že jsem to očistila, pokrájela. Osmahla jsem to na másle, nevím, jsem se tam dávala i sůl, možná jo, abych to trošku podusila. A potom jsem to takhle komplet zamrazila, takže tam je částečně máslo a samozřejmě ty houby. Hřiby. Potom jedna velká cibule, proto mám jednu střední, jednu malou. Pepř, sůl, vrcený kmín, ňoky, koupený, jednoduchý, fakt jako je to jednoduchý jídlo, abyste nemuseli se extra vyvařovat a smetana na vaření. A to je všechno.
Mně se tady vaří osolná voda na ňuky, tam jenom hodím, nechám je uvařit podle návodu. To je první krok. Dalším krokem je teda oloupat a pokrájet cibuli na menší kousky. Zapomněla jsem zmínit, že se to bude dělat na másle, takže k tomu ještě potřebujete teda máslo, abyste tu cibulku osmažili. Máslo roztopit přede první cibulku a nechat to zeskolat. Cibule se dělá a ňuky už jsou hotový, takže já jdu slejt. Tak jo, cibulka už je ready, je taková víc dohnědá, už za to máslo. Přidám tam teďka ještě zamražené houby, nechám je se hezky rozpustit na tomhle cibulovém základu. Nevím, proč mám potřebu vždycky ty houby takhle zakrývat tou cibulí. Sebe se mi ta cibule nepřipejkala a potom se víc rozmražovaly ty houbičky. Postupně to vždycky tak po těch stran odrážím, snažím se to co nejdřív rozpůlit, aby se to už začalo rovnoměrně dělat. Momentálně se to snaží rozmazit. Pokud samozřejmě budete mít čerstvý houby, tak si ušetříte trochu rozmazovací proces, ale zase musíte aspoň třeba 10 minut, 10-15 minut podle mě ty houby dusit, než budou v tomhle tom stavu. Tady zase je výhoda toho, že v momentě, kdy se mi to rozmazí a bylo to teda zakonzervovaný v podstatě, tak už to můžu zalít smetanou a dochutit a hotovo. Víte, už ty konce jdou. Já to nechci zničit, aby ty houby nebyly úplně rozmaširovaný, takže vždycky jenom po těch kousíčkách to jsem dávám. V tuhle chvíli je to rozmražený, já tam teďka dám půžičky drceného kmínu, dochutím to solí pepřem podle chuti, uvidíme a zaliju to smetanou na vaření. Stačí takový ten klasický malý krýmek, vaří se to potom, dokud to nezhoustne. Pokud budete mít problém, tak se to dá ještě zahoustit jížkou, ale mě to předtím zhoustlo, takže věřím, že mi to zhoustne i dneska. Tak jo, krásně to zhoustlo, takže není nic potřeba přidávat. Krom toho, že to můžete dochutit, tohle je ta poslední fáze, kdy se to dochucuje, takže ochutnat, dochutit celý pepřem, případně kmínem, jestli ho máte tak moc rádi, já tolik zase ne. A pak už jenom přidat ňoky. Tadá! Já se samozřejmě nevyžívám v tom být pořád nemocná, taky mě to nebaví, ale hold, nevím, to moje tělo, není na něj spoleh. Dobře, mohla by se koupat ve víc studené vodě, ale to je moje odpočinková část dne, kdy se opláchnu, uvařím v horký vodě. No nic, jenom jsem chtěla říct, že i když jsem nemocná, tak jsem makala, protože adherní kalendář je adherní kalendář, ten si nevybírá a potřebuje být každý den, takže dneska jsem střihla vlastně jenom jedno video, druhý jsem asi po třetí dala renderovat, kdy jako Nordgard, hodina 15, se mi nechtělo procpat přes Vegas ani za boha, ani když jsem ho prosila, už jsem si říkala, tyjo, tak budu muset natočit něco jiného, novýho, už jsem dokonce i právě střihla to druhý video, který jsem místo toho teda chtěla dneska zveřejnit, ale naštěstí se to nakonec tak nějak umoudřilo a já teda nahrávám na dnešek Nordgard a v sobotu budou Power Rangers, jak to bylo původně plánovaný s Ankou. Já se teďka teda ještě chystám, no já jsem ještě nejstočila, tohle všechno jsem dneska stihla, krom toho, že jsem 2 hodiny ráno hrála Nordgard a potom mi Error zase zničil celý postup tím levelem, takže to mám zase pryč, prčicích, nevadí. Nordgard miluju teďka to hraju hodně, to asi bude v nějakým wrap-upu instáčovým, jestli na to nezapomenu do té doby, ale chtěla jsem jenom říct, jo, udělala jsem další dvě videa, nevím, jak budou použitelný, do jenom mi bohužel volal kurýr a zrovna bylo hororový a zrovna to nebylo moc dobrou chvíli, moc dobrý okamžik, nevadí. Já se jdu teďka převlíknout, oblíknout, teple a vyrážím ven, dneska máme vánoční večírek v práci, tak si dodat pár piv, dneska to nebudu přehánět jako posledně, protože jsem nemocná samozřejmě. Ale i tak, těším se, měla bych asi jít. Jo a kvůli tady tomu mi tady zvonil kurýr, uhuhuhuhu. Mám novou čelenku do adherního kalendáře. Takovouhle ještě nemám se Santou. Jako už mi docházejí motivy, už mám stromky, mám... ještě nemám taky jak rolničky, to je pravda. Viděla jsem dokonce kočičí ouška s takovýma malinkýma, krásnýma... ty možná, když je ještě uvidím, oni byly strašně malinký, ale když na to koukám, tady to je taky malinký. Takže si to možná na ten hlavou narvu i tak. Byly strašně cute, si asi pořídím. Ale stále 200, to je strašná sázka, tady to stálo 129, to není zas tak hrozný. Ale dobrý, mám další čelenku, sbírka se rozrůstá. Takovýhle úžasný ponožky, koukněte na ní, nejsou cute, nejsou úplně nic cute. Dál se snažím dělat jakoby sesterský vždycky dárek, že něco stejného pro všechny tři, takže tentokrát padlo na pyžama. Jedno je pro ségru, která má ráda zebry, druhý pro ségru, která má ráda pandy. A bohužel Liška nebyla, tak tam mám kočičko. Hezký pyžámka, ale hlavně, hlavní důvod, proč jsem vlastně to objednávku dělala a pak jsem tomu objevila ty další a další věci za uzu. Tada! Yes. Jste nějak mám ponožky. Oh yeah. I když, není to úplně stejná, i když možná to je nějaká sestřenice. Takže, nevím, proč jsem se teďka šlapala na můj nový svetr. Ale nestál 600, on byl ve slevě.
tom hausu, abyste viděli, jo, to tolik nestál. Stál si jenom 400 páďů. Ale tady to má nějaký... Jo, takže mám lehčí svetr další. No neke. Sněží. Sníh, snížek. Ty kráso. Jste viděli moji cute mikinu. Večer. Něco jako obědo večeře před odjezdem k našim na Vánoce. Poke. Mňam, mňam. No, člověk přejede na Vánoce domů k rodině a zjistí, že tady nějaká projekce nově. Bacha na to, rodiče zase dali level up. Stromky tady se promítají. Je, tak to je hezký. Tak tohle to máme na jediném kousku baráku, který nemá odchlídnutý ty obložení. A tady všude to svítí a tamhle zadu je naše hrušeň ozdobená. Plně tady cítím ten Christmas spirit, toho ducha Vánoc, že? Přijeli jsme na Vánoce domů se ségrou a poslední ségra mi slíbila, že mi udělá kimbap. Už ho tady chystá, mrkev na tenký plátky, okurka na tenký plátky, špenát, nějaký hovězí plátky. Já jsem ze Sapy samozřejmě musela převést zásoby, řetkev a kimchi. Rejže a jdeme dělat méču. Jinak teda něco jako recept. Hovězí steak? No, hovězí maso je na to nejlepší vlastně. A hlavně Korejci ho hodně používají. Nejvíc asi ze všech mas. Mm-hmm. A potom používají hodně vepřový, ale to ne, tady ne to. Takže jsme použili tři pátky toho hovězího masa, který teďka Vikčel krájí na nudličky. Je to samo o sobě, už je to tenoučký. Tady to maso se dá používat v podstatě i třeba, když si děláte bombonambo a podobně. Teda na tinko pokrajená mrkev, okurka, která tam prý údajně nepatří, ale aby tam bylo něco českýho. Špenát se povaří vlastně, to samý z mrkví, aby nebyla tak tvrdá. Mm-hmm. Špenát se povaří vlastně a potom se smíchá s kapkou oleje a s česnekem. Mm-hmm. Takže bude jakože rozmačkaným samozřejmě česnekem. Mm-hmm. Takže bude jako z toho taková směska, taková zvláštní, nevypadá to moc vábně, ale je to dobrý. Do toho se bude dát ten ta sojovka? Ta sojovka, ta se bude používat na marinádu na to maso, kde vlastně použiju lžičku sezamového oleje, sojovku, kterou použiju tak dvakrát takovým poměru, možná třikrát podle chuti. Zakápnu to, posypu to cukrem, což je takový zvláštní. Ne solí, ale cukrem. Jasně, jsou tady taky má být, ale nemáme všechno tady vytažený. A to vlastně použiju na to, abych udělal vlastně tu marinádu. To nechám naložit, až nakrájem vlastně tohle, tak připravím tu marinádu. Nechám to naložit a až tady mi naběhne, že to je 15 minut, tak to teprve začnu smažit, aby to bylo ještě teplý trošku. A kde je ta řasa? Řasa je tamhle. Tamhle, kde to? Jak je rýže, tak napravo vodní utízí. Tohle? Jo. Počkej, to je sushi, tak to vedlejší. Obě dvě. Obě dvě. Jedna korejská, jedna korejská řasa. A jedna na sushi, ale dá se asi použít oboje. Asi se dá použít oboje. Teď tam má víc dírku. Má, no. Je taková jemnější. Jo, a s tou rýží, tak potom ji vlastně vydám do misky, zakápnu ji olejem, což je zvláštní, ale dám do toho olej a sůl podle chuti, aby to mělo nějakou chuť. A celý to promíchám a nechám trochu vychladnout. A vlastně v tu chvíli, když se to smíchá s olejem a jakože vlastně to se solí, tak se to líp přilne na tu řasu, takže ta řasa vám tolik nebude z toho padat. Mm-hmm. Tomu říkám koloběh života. Vždycky jsem vikinku já považovala za pomocného kuchaře. Otočila mi, dělala takový ty věc jako oloupej tohle, nakraj tohle, umyj tohle, uvař vodu. To dělám já. Je tady strašně moc světla. Táto tady nainstalovala nový světla. Až to nevidím. Tak, teď až naložila maso. Zdrhla mi kočka, ne! Tady se vaří špenát. A že jste přijeli domů, poznáte podle toho, že tady je ovoce, jako kdyby to měla tady armáda spást. Avokádo, brek, guacamole, jako vypadá to strašně česky, jo, ale avokádo, mango, granátový jabka, pomeranče, ty blaho. My jsme jenom z Česka. Ano, my jsme i z Asie, evidentně, nebo... jako, zásoby to jsou. A tady ještě hromada lečí. Wow, jsem tak ráda, jsem doma na Vánoce. Ještě trošku jarní výzdoby, proč ne? Tady je všechno v pořádku.
Kinka už tam háže česneky, to ten je. To nevejde, ne? Vejde, vejde. Vejde, vejde. Nízečko špenátový. Trošku, ale... Klasický, slunečnicový. Já jako, on by se tam měl používat sezamový, ale na mě je strašně aromatický, popravdě. Jasně. Takže potřebuji. Hodně česnekový sakliš. No však jo, musí to být pálivý trošku. A tady to nechává vychladnout. Ne, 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 to se dá sem. Dáte do místí, přihodíme. Rozpolujeme pánev. Přistáváme maso. Rýže schladne. Co říkáš na mozdár? Jdeme skontrolovat stav baru. Nic se mi tam nelíbilo. On prý, a co to legendáru? Říká, no to padne první, ne? A prý, a viděla jsi mi druhý bar? Ti to otevřu, jo? Vypadá to mnohem líp. Jo, ukáž. Ty jo, samá tula morka. A bum, to je? Bum, bum. Ty boho, táto. Ví, ty boho, legend. Táto, my jsme přijeli na 3 dny. Máš jako jeden, druhý. Ne, 24, 25, 26 a dnešek. Tam ten je rozdělený, že jo. Ale 26. budeš řídit, Saško, víš? Ty kráso. Kinka vyskládávám s tím hůlkama. Jo. Oh yeah. Nejde se to všechno? Ještě bláho. No samozřejmě kimči tam musí být. To tam není, ale původně. Není, jo. No, tak to tam musí být. To tam musí být. Bal to, holka, bal. Oh yeah. To je pořádně napráskaný. Bimbapový. Kimbapový, sakra, tam to říká bimbap. Bibimbap je něco jiného. Bibimbap je něco jiného, tady to je kimbap, jasně, jasně. Oh yeah! Přihodíme k brákovi. Yeah. Tak tady máte ukázkový vzorek rozdílu mezi korejskou řasou, která vypadá trošku, že se rozpadá, ale drží to pokupě, ku podivu. A tohle je klasická řasa na sushi japonská. Trošku nějak barevný to je. Krájí se tohle z toho velký korejský sushi. Sushi. Musela jsem si všechny na portugalský koncert. Jsem na 11 skoro. Co vám na tomhle z tom záběru přijde u mě fakt divnýho? Ne, nestává se ze mě vegan, to se úplně asi nikdy nestane, protože mám ráda variabilitu a možnost jíst úplně všechno, kdykoliv, kdekoliv na světě. Ale rozhodla jsem se, že od příštího roku budu dělat ty vlogy, vždycky, že tam jako nejenom vlogy, ale že od příštího roku budu každý měsíc zkoušet plnit nějakou výzvu, nějakou challenge, nevím, jestli to potom budu držet i měsíčně, pokud to bude něco, co nemá smysl držet celý měsíc. A říkám si, že když je veganuary, tak začneme veganem, vegan měsícem. Spíš mě zahrazilo, kolik toho všeho je, co budu různě potom v tom měsíce ochutnávat, docela se na to těším. Jenom se trošku bojím, že když mě přepadne hlad, tak co se to stane. A navíc ta kukita jsem objevila, to teďka jako není vyloženě jako související s tím vegan měsícem, ale fazolky mražený, edamame, já se nikdy nezapamatuji, jak to jmenuje, ale edamame, fazole, to jsou takový mladý, jo, mladá soja, hloupaná. Prostě boby, který hodně často se právě dávají do různých jakože asijských jídel, protože to vypadá strašně hustě, tak normálně prodávají mražený. Když jako jo, to tady ten pitlík dáte 100, ale i tak. Tohle jsou klasické suroviny, ze kterých dělám česnekovou pomazánku. A vzhledem tomu, že dneska hostím něco jako před silvestrovskou party, vrací audienci. Tohle je to, co běžně používám. To už si myslím, že ukazovám milionkrát. Ne tolik česneku, ale to jsem si předloupala. Přesně konkrétně tenhle se jogurt. Jinak, co se surovin týče, tak většinou ještě používám z Lidlu, tady ten cheddar mature, ale teďka jsem měla objednávku z Icelandu, takže z Icelandu. A jinak jako tady to jsou jednoduše dostupné věci a musí to být prosím tady ty značky optimálně, aby to dávalo dohromady tu přesně moji chuť česnekové pomazánky. Já jdu přichystat, ale vzhledem k tomu, že Aury Ains jsou vegani, tak já budu dělat potom ještě veganskou variantu a uvidíme, jestli to bude kýbu. Momentálně jdu udělat tu základní. Tak, takhle vypadá moje klasická, musím podotknout, že výborná, ano, jsem na ní hrdá vždycky. Moje klasická česneková pomazánka a teďka to jdu přeskládat, vymejt a jdu udělat tu veganskou variantu. Směle se přesouvám na veganskou variantu, tohle z toho by měl být veganský cheddar, takže je z nějakého kokosu, asi, kokosového oleje. Tak uvidíme,
veganský cheddar. Doufám, že tohle je kyselý, klasický, bílý jogurt, nebude sladký, protože to by mě asi mrdlo. Zkoušíme veganskou majonézu od Hellmannsu a pažitka naštěstí je veganská už v původní podobě a česká. Nemám nic jako taveňák. Nezjistila jsem, jestli existuje něco náhradního, alternativního, veganského, takže hot, to uděláme z tohle. Jsem na to strašně zvědavá, jak dopadne a jak moc to bude jiný. Tak první poznatky s ochutnáváním. Tohle je celkem dobrý, hodně tam cítím kokos, je to trošičku nasládlý díky tomu, ale není to vůbec zlý. Tady to je bohužel trošičku nasládlý, nevím, jestli existuje nějaká jakoby nekyslá varianta, stejně jako ten jogurt, co používám do té původní, originální, kačičiny, česnekový pomazánky. Ale tohle to, přátelé, tohle to je naprostá pecka. Vůbec jsem, já bych jenom normálně nepoznala, že to je veganský, protože oni to tam nějak nakysli přesně, jako dělají to svojí, běžnou, hellmannskou. A fakt jako nepoznávám. Je to moc dobrý. Hodila jsem to tam, to jdeme zamíchat, že zjistit, jestli to pomůže. Tohle je výsledek, je to trošičku světlejší, protože cheddar samozřejmě tohle je víc zažloutné, žlutavadá. Ale jako, jo, furt je tady to lepší. Já doufám, že na těch chlebíčkách, na té bagetě to trošičku bude lepší, protože je to takový víc nakyslý. Musela jsem to dost dorovnávat, protože ten jogurt byl vážně nasládlý. Takže jsem to musela tak nějak jako ještě dosolovat ku podivu. A celkově to je víc nasládlý a nakyslý, tady to je taky jako vyvážnější, no, a tak snad to přežiju. Budu muset ještě na tom pracovat, na tady tom receptu veganským. 31. prosince, zítra začíná January. A na rozloučení s tímto rokem jsme se tady udělali koleno z Alberta, už předpřipravený a jako ten, kdo to kořenil kmínem, ten to trošičku přehnal. Samozřejmě křen a kurčičky k tomu máme. A co ještě? My tak se s kolou dojíždíme. Tak s bohem maso.